Čau. My jsme rádi, že Vivian s Company má takovýhle hezký reprezent. Jaký člověk se vám líbil nejvíc? Mně se nejvíc líbili Brňáci. Shoot my shot, got him wet. Bet that's all neck, girl, that's ready. Gave me all neck, how beheading, ready. Might just sign my ex-girl on Malcolm. Don't get upset, don't be petty. Already, you smoke zest, so you stress, boy, that's ready. Already, got cadets in my set, who up next, boy, they ready. She wants sex, I profess my finesse, ready. Informací. Prej, gin tonic je dobrý i do toho osmičky. For the ghost, don't shoot, get your gun, shoot. Gratuluju, vyhrál jsi to, mejtes. To byl jasný, prostě jako každý rok. Je dobrý i bez džinu. Jak se vám to líbilo teda? Dal bych tomu 12.